Maluješ především komiksy, nebo je to tvůj obor? No, komiks. Takhle, hlavně kreslím komiksy, ale maluju i obrazy. Ano. Oleje na plátně. Oleje na plátně. Samozřejmě. Mým vzorem byl Salvador Dalí. Ano. Ale to už je dávno. Ano. Jo, to je tak, to jsem se ještě počurával do plynek, no, to je tak rok, ne, to je tak, já nevím, to je tak 15 let zpátky, ano. Jo. A já jsem potom zjistil právě, že Salvador Dalí je v podstatě můj příbuzný, protože on si kdysi dávno vzal moji prabábinu, kecám úplný blbost. Teď jsem to chtěl říct zrovna, no. Z nás můžete to potom střihnout, jako jo, to s tím, už jako s tím čuráním ne, doplet. O to netřeba říkat. Ale tohle to tam zrovna zůstane. Ale ne, tak trošku vážně můžeme. Štěpáne. Prej, to je idiot, jsem tady slyšel. A teď jsem neviděl, na koho to patří, jako jo. Je jeden politik. No, ne, prosím tě, nemenuj radši. Prosím tě. My zase tak ostrý nůžky v televizi nemáme, ne, aby jsme to všecko stačili, víš, jako a, vyčistit. Ten říká, ten, on má počáteční písmeno. Ne, neříkej ani písmena, prosím tě. Ale prosím tě. A on teďka dělá... Neříkej, co dělá. Teďka je jeden a ten je v takový vrcholný funkci. No, dobře. Jako, no, dobře. No. A toho jsem jednou potkal. Potkal jsem někde na ulici? No, co? Na ulici? Jo. A potkali jsme se. No. On má počáteční písmeno. Neříkej, prosím. Dobře. Ale to je ani jedno, to počáteční písmeno. To je jedno, řekni. A on mě vyká, jo? No, jasně, no. Tak. No, to samozřejmě, ne? Kreslíš, tak ti vyká prostě. Vyká, no. Ne? No. Já mu teda tykám. No, dobře, no. Říkám mu, co potřebuješ, Mirku? On povídá, heleďte. No. V tom seriálu, jak kreslíte, říkám, co, Mirku, no. Povídá, mně se to líbí, jako je to dobrý. Já jsem říkal, to vím, ne? Povídá, ale to s tím medvědem, jak jste mě tam nakreslil. A co jako bylo s medvědem? Ne, tak stručně, no. Cože? Říkal, že prý... Ne, ten bude teďka... v pořádku. Ne. Je to významný sportovec, Petr Sáňkář, ano, tady první řada ví, tak možná ti fandili někde. To jsou všechno Hujarovi. To jsou všechno. V těch lokálech asi pak dlouho nemůžou vymalovat, co? Nebo když vymalujou, tak i po umění. Oni obmalovávají. To přijde normální malíř v pokoju. My máme třeba v naší hospodě Ukrajince, ten to umí úplně perfektně. Co? Obmalovat ty obrázky, no, zůstane tam přesně jenom to. No a ta malba? Se podívat, a... Co, to tam tak... Nedělal jsi to tady, ty? Tady, mě to říkej. Čili, kde jsme to skončili? Opravdu... A ta malba se přeci taky špiní, ne? Ale špiní a ono pak má tu patinu, jo? Jo, ten kouř patinu. A ono pak dostane jako Michelangelo, taky mu to tam nikdo nepatlá. Je pravda, že to přirod... To je sestavička dneska, co? Já jsem jenom... Michelangelo! Jestli se můžu vmísit do debaty... Jo, je. Angela trošku dál. Že to tak vybouřilo? Taky nevím. Ty jsi mě vyprávěl, že taky kreslíš tak nějak podobně. Jako vykleš, můžu se... Tak nějak podobno? Můžu, jo. Já nevím, co jsem tak chtěl, teďka mě tak... Už jsem se chtěl zeptat, ale to je opravdu závažná otázka. No. Teďka prosím, pánové, trošičku klidu, jo. Mě teda zaujalo, a teďka musím říct, a taky můžeme navzájem kriticky, trošku negativně, že poměrně ty tvoje vtipy jsou dost sprostý.
To jako proč? Kdo to řekl? Že to je prase, prase, prase. Ale je to Michelangelo. Mě vždycky nadával, říkal, to si to myslíš vážně, tuhle, takhle to kreslit. Pamatuješ? No, já jsem kreslil taky, no. Já prostý vtip, ale musí to mít, vole, od samca k po samca.